Biotop vlka je nádherný. Zatím žádné pozorování nemáme. Aha! Je tady! Je tu! Pane starosto! Ověřte totožnost! Co tu děláš? Občanku! Co tu děláš na soukromém pozemku? Legitimace! Čteme. Je to jasné. Vlk Zbíšek. Totožnost je potvrzena. Totožnost je potvrzená. Pozor, prchá! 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 Ukrývá se ve svém doupětí a zmizel v nepřehledném biotopu.